Je tady pan Odvárka. Je, vypadáte výborně. Je vidět, že jste na sezónu nachystaný. Tak. Američanka si doma 2 roky hýčkala sukulent, pak zjistila, že je z plastu. No, zase se tak nesmějte. Není to tak dlouho, my máme doma taky květiny, ty si pořídila Ivanka a na mě chce, abych je zalejval. A já jsem nedávno si řekl, že je proleju do foroty, tak jsem jim dal hodně vody. A pak mě volala a říkala, zalil si i ty umělý, ty blbe. No, takže já mám pro tu Američanku pochopení. 23-letý hráč požádal přítelkyni o ruku po vyhraném turnaji, rozvádí se s ním před začátkem dalšího turnaje. No, jsou takový turnajový sezóny, to tak někdy chodí. Za modrožluté tenisky pokuta, Rusa zadrželi kvůli obuvi, podle policie měla špatnou barvu, no jistě, modrá, žlutá. To je Ukrajina, když vyšije, může být rád, že mu neuřízli nohy. Školák si na obličej připnul 82 prádelních kolíčků, vytvořil český rekord. Gratulujeme a doufám, že jdou sundat. Jinak by to bylo drahý. Ostré cvičení hasičů se školáky. 2 děti se rozplakaly, 4 ztratily. Takový ostrý cvičení. A tady policie v Přerově chytila opilého řidiče. O několik hodin později ho chytli znovu ještě opilejšího. Tak to by bylo pro dnešek všechno.